Máme tady konečně limitovaný halloweenský merch a k tomu moje nové zívací náramky. Nezapomeň, že jsou trička omezená, tak ať nepřijdeš pozdě. Merch najdeš na vendaliashop.cz. Ahoj, já jsem Maki a vítám se dalšího Robloxu s Vendou. Čus. S hruškovým Vendou, když už. Dneska tady máme murder party, akorát tam začíná hra, máme tady halloweenský update. Koukám tady, že můžete mít nějaký paruky, tak na to se pak podíváme. Bohužel akorát nám začala hra, takže se nemůžeme pořádně podívat. Ale myslím si, že to bude rychlý a lehký kvůli tomu, že jsem detektiv, jo. Takže to bude asi hodně rychlá smrt. Doufám, že jsem přidali halloweenskou mapu, nebo takhle, bylo by to fajné. Jako mě chceš odetektivovat, nebo jako co, jako na mě koukáš? No přesně tak. No proč? To jsi mě nemohl varovat, že to je murder? Ne. Koukrem, no. Jo, rovnou si ještě vezmu tamhle ty prachy. Čo, když už jsme tady. To je hoděj a... Zajímavé věci jsou tady, ale to je hlavně v tom... Pásu. Což je na jednu stranu hrozná škoda, že většinou ty věci jsou v tomhletom a co se dá jako dělat. To je jasný. A v klasickém storu tady... Teď ty paruky, jak jsi říkala. Jo, podle mě to jsou paruky, které si můžeš koupit jakože fakt jako v reálu, jako do Robloxu, jenom to je pěkně trapný. Tohle je furt to stejné. Jo. Já bych řekla, že tady moc nepřidali nic moc novýho. Jakože co si můžete pořídit, takhle sice na to nemám prachy, jo, ale asi bych si to ani nekoupila. Teď člověk si myslí, že sem přidat nějaký halloweenský věci. Oni sem jako reálně přidají. Jo, počkej, on je tady nějaký možná nová bedníčka. Podívej se na Makina bedníčky. A je tam takzvaná... To s tou lepkou. Myslíš? Treasure box, no. A vypadá to zajímavě, jako je to jako takový pirátský sice, ale vypadá to zajímavě. A pet box. Možná to, ale ten už tam byl. Jo, jo, a ten už tam fairy, ten tam taky byl? Ten možná, ten protože z toho mám meč. Jo, spíš pro mě jako říkám... obnovili, protože ten meč já mám na zádech. Jo, ten treasure box určitě jsem neměl, těžko říct. No nic. Aspoň něco a zároveň vlastně nic, no. Asi tím pádem asi ani sem nepřidali mapu, což je jako škoda. Ne, že ne, člověk se vlastně fakt jako těší na to, jako až bude Halloween, že většinou v Halloweenu a o Vánocích sem přidávají lidi, nebo do hrách jakoby mapy a různý prostě věci, co můžete získat a ono jako... Právě, to je to nejhorší. Takže ale to je škoda. Věřím tomu, že když budeme hrát, takže alespoň získáme, jo super, jsme zabili všichni, alespoň třeba získáme nějaký ty věci právě z toho pásu. No jasný. Já jich zabila? Hovno. Ne, nezabila podle mě. Tak se rozmysli. No, nevím. Víš co, zabiju tebe. Takový to, když už nic, tak zabiju všechny. Co? Je tady teda i někde ten, tak bych, hacker, tak bych mohla zabít hackera. Takže Maki byl zabiják. Ne, nebyl. Já jsem šerif. Ale zabil. Víte co? Já teďka budu hacker. Protože co je 70% na to, abych vyhrála. Šerif zabije všechny a vlastně i zvítězí možná, pokud je nenajde murdra. To by bylo dost nemilé, takže si připravuju Ečko, kdyby náhodou. Kdyby náhodou, že jsem se spadla vedle toho, no do řiti. Okej, okay. Jinak jsi vtipný. No, měla nechat zbraň. Cookie už má tu nejlepší zbraň, kterou tady můžeš získat. To jsi to vážně tak rychle nahrála? WTF? Očividně to někdo tady hraje hodně rychle a často. Ale jako na jednu stranu koukám ty věci, to není zase tak těžký, jo? Tady máš třeba udělej 10 kilů jako za murdra, zahraj si 5 mečů, vyhraj 4 meče jako murder, to není tak zase hrozný, jo? Jinak všiml jsi, že od té doby, co vlastně tady máme Iris obecně jako na Robloxu u nás, tak se většina dívek začíná jako převlíkat do tohoto stylu. Jo. Tím jsem to neviděla jako vůbec, což ne, že ne, jako je fajn, aspoň už nemám klony. Klony jsem měla ráda, ale u některých her to bylo prostě těžší, jo. Bylo to hodně těžký. Asi hlavně pro Vaška to bylo těžký. Jo, ale... vždycky půjde vyhledat, kde je sakra Makina, to je hrozný. Já si jsem teda, jak to říct, no. Nejsem murdr, ale jsem skoro jak murdr, ale budu si sbírat hezky coiny. Jo, já jdu taky sbírat coiny. Jo, Vendo, ta holka je murdr. Já jsem hacker. No, tak bacha. Já hackuju tady. To si hackuj, já ti chtěla jenom ochránit. Všichni vás tady nahackuju. Dobře.
Ne, já už mám teda celý back full plnej. To mě taky štve, tyvogo. Vy můžete mít v podstatě, byste mohli sbírat, tady někdo ochcel mojí, že začal zabíjet všechny, nebo začal prostě zabíjet jenom kvůli tomu, že já jsem určitě ten. No nevadí. Nevím. Taký zvláštní. Ještě 60 mám teda, 60% mám teda, pardon. 60% no. Máš, to je, já bych tě mohla spektit. Teďka si říkám, tyvogo, kde to zase vidím, jeho tady očičko. Tady byl meta. Vendo, když je to jako seš, jako. Já jsem se trošku jsem se takhle tady jako zakempil, no, aby mě nikdo nemohl najít. No, ty tvoje zelený party, kde si myslím si, že tě trošku jako... Jako jo? Ne. Počkej, dole byla kuky, ona taky hacker. Ale chtěl jsem jenom říct, že ty party klidou jenom nahoru, víš, takže na jednu stranu by to... Nemělo být tak těžký, ale dal jsem to, vidíš. To je pravda. O, skvělý. A budu mít skoro za chvíli 21. level. To je jaký paráda. Což je dobrý. Já ani nevím, kde jsou ty levely vůbec. Vždycky, když jakoby skončí hra, tak se ti tam ukáže vpravo. Jo, takhle. Aha, tak to teď jsem si nevšipnul, no. Jediný, co jste na tady jako udělali, tak udělali takovou menší výzdobu halloweenskou. Já máme tady nějaký lepky s netopírama, v podstatě kočku, tady máme pumpkiny a divnýho kyklopa. Kyklopa? No, on tam byl kyklop. Maki, buď budu party, anebo si vezmu pistolku. Co seš ty? Já jsem, počkej si, teďka Maki zývá. Tak, a máš hlavu. A skenuju. Dobrý, kolik máme? Já nevím, kolik se mi ještě ukazuje, prostě... Murtr, tam je bacha. Aha, dobrý, no, tak já jsem taky mrtvej, tak nic. To bylo rychlý, prostě blbý, když se spomnete v někoho špatnýho. Jo. Když tady mluvím o zívání, tak mám nový náramky ohledně Maki zdívá, protože nedávno už je to asi měsíc dva, co jsem se ptala, na to, co byste chtěli, abych měla na náramkách, a většina lidí z vás si tam líbilo to Maki zdívá, nebo ohledně zívání, co mě vystihuje, takže mám nový náramky a jsou úplně boží, mám je někde i tady, ale teďka nevím, kde jsou. Ne, už jsem je našla a jsou strašně cool, jsou takový nenápadný a zároveň mega se mi líbí to prostě, že Maki zdívá, myslím si, že mě to dost vystihuje. Takže tak. Jo, no to je pravda, že Makina vzývá 24-7. 24-7, takže jsem ráda, že už mám vlastně dva náramky, teda modrý už skoro není, což je škoda, ale mám ho schovaný. Ježišmar, vážně musím zase teď řešit nějakou party, vážně. Chceš party? Chceš umřít? Ne, nechci. Ne? Škoda. Já chci rozjet řádnou party. Koho jsi zabila? Patem! Já jsem vždycky můžu trafit. Ne, říkala jsi, že ne! Šmetku. Už já pacem, radikale, jsi mrtvej. Jsi mrtvej. Přesně tak, jsi mrtvej. A jde se, ne, tipky, nebo to je kuky, já se krásím, já si je pletu. Radikale napsal, Makanda. jo, vážně se mě tady, máme tady i Innocenta, tak bychom tady mohli, můžu zabít tebe, nemůžu, sakra. Tady máme Innocenta, pacem, tipky, dobrý. Tak, Makina to nějak to prožívá. Sobě. Jo, mamo. Ty to nějak prožíváš úplně. Přesně tak. Ne. Tě zabili? Jo. Ale ne, v podstatě Mordor tým vyhrál. Za chvíli, pak už pidi, a mám 21. level. Já mám 20. už dávno. 20. mám taky, za chvíli budu mít 21. 21. myslím, jako. Jo. To jsi neřek. Iris, tenhle ten outfit není moc hezký. Tenhle ne, no, taky jsem si to říkal. Vypadáš, jak kdybys měla na hlavě helmu. Ne, počkej, tenhle ten jo, vám měla ještě teďko jiný, tenhle ten helvínskej, ten jakože zombík, to je fajn. Mně se nelíbí ty vlasy, je mi jasný, že to je podle nějaký tý panenky, pokud si dobře pamatuju před x lety, když to bylo furt v reklamách. Nevím, jak se jmenujou, ale řekla bych, že to bude asi na ten styl. Takový ty velký hlavy, a nevím, mě se teda moc nelíbily, protože se jim nedají mít hlavy, což prostě to mi tam chybí, a barvit se jim nedají hlavy a tak. No, takže ta hlava by vypadala fajn divně, tak kdyby si dala na sebe backovku nějakou a prostě... Kam jsi zdrhla? No, proč? Udělala jsem puf. Maki! Udělala jsem puf. Vrať se. Ne. Vrať se, ti říkám. Maki. Ne, zabila mě tvůj protějšek. Zabila? Jo, nějaká holka mě zabila. Jo, vidím jí. S duchem na hlavě. S duchem na hlavě. Bože, a kde jsou ti ostatní do hajzlu? Já nevím, už tady chytá Iris je už mrtvá.
A zbylí nevím, kde jsou. Já jsem chtěl Iris já zabít, no bohužel jsem ji nenašel. Kurňa, kde jsou ty ostatní? Už začíná vytáčet. Ne! Vojto, vyhráli hekři, ty jsi to vyhrála! Jo, jsme MVP. Teďka, když na sebe koukám takhle v kameře, jo, do kamery, tak ne, že ne, trošku mi připomíná ten můj hairstyle, budem tomu tak říkat, tak mi připomíná jeden ze simíků, co tam je. Dobře. To je taková poznámka, jo, takový to, když teďka vlastně jsou simíci zadarmo, tak viděla jsem, že Iris hrála a má tam 4 děti, nebo čtvrtý je v očekávání. Nezávidím jí to. A právě jsem si vzpomněla, že tam vím, že tam je takovýhle hairstyle dost podobnej. Takže, sakra, mám takový zrovna blbou aspiraci. Takže mě to tak jako připomnělo. Chápu. O! Ne, my jsme vyhráli. Hovno. Pustý. Pustý. Já byl detektiv totiž. Cool. Sakra, měla jsem si vzít a být detektivem. Nevadí. Já jsem momentálně... Až když jsem Hunter, než já jsem Hunter šerif. Nejsem ráda, protože co si budem, když jste Hunter, tak vlastně nemáte potenciálu někoho zabíjet, jenom můžete někoho vlastně schodit na zem, což je blbý, takže radši se vždycky vyměním jako svůj úděl. Ne, nezabíjej mě, jak tě zem. Ne, ty jsi mi taky hned zabila, tak tady to máš. Tak radši já jsem to říkala. Řekla bych, že ale umřeš, protože... Iris... A ze zadu? Ne, vás to po mě hodila? Já bych řekla, že jo. Já že? To v pohodě, Iris dám, nemám žádný problémy a pak bum! Očividně Iris je dobrá v zabíjení. No, tato hraje určitě 24/7, co? Jo, je to dost možný. Včera hrála Murder Mystery, pokud si dobře pamatuju. Ale vypadá to, že asi vyhraje hacker. 75% má, ne, tak dobře, tak bude mrtvá. Vyhraju to Murderové. Fakt? Já si myslím, že jo, jako, sice jim krásně utíká, jo, ale myslím si, že to nezvládne. Nebo tak jo, moc jí podceňují, ale... zrovna se ti úplně totálně spomnu a ty oskák. Hovno, ona fakt vyhrála, gratuluju. Hustý. Evely to vyhrála, Kuky to vyhrála, neže ne, takhle když tady jsi jenom ty Kuky, tak až se budeš vidět koukat na tohle video, tak Kuky sex se nemůže tebe dočkat a vaší svatby. Včera si nám stěžoval jakože, kdy ta svatba už bude a prostě je nedočkavej. Kdybyste teďka slyšeli menší chrápání, tak je to mě opět. Jo, nevím, poslední dobou tak dopadne vždycky úplně celý den prochrápe. Navíc dneska je fakt hnusně, jakože fakt jo, hnusně. Tak zima. Prší tam, je ano. Tam zima, je tam šedivo, ne že ne? Mám zaplý světlo, kdybych ho neměla zaplý, tak si připravím, kdyby bylo to 6 hodin večer, ne-li 8, ne, prostě hra úplně tma, jako. Já jsem si připravila, kdybych byla tyvogo, nevím, někde. Jinak, to když mluvíš o tom večeru, lidi, napište nám do komentářů, jestli se taky tak stejně cítíte jako my, když v podstatě je třeba 6:30 teprve večer a Maki vážně... Promiň, já chtěla Iris a ona mi zmizela, tak jsem si to musela vykompenzovat. No, když je teprve 6:30, takže už je většinou tma, jak kdyby bylo třeba 11 večer. Že vždycky s Makinou se na sebe podíváme a úplně, já už bych normálně šla spát. I mně přijde, jak kdyby bylo 10 hodin večer úplně taky to a já jenom, no až tak je 6:30. Jo. Takhle to máme bez legrace každý den. Každý den, prostě ono je 6, nebo ono se teďka smívá jakoby v 6, jo, je pak 6:30, já dávám většinou holkám jídlo a prostě pak se řeknu, ty jako, co mám dělat, abych šla už asi spát a pak se podíváš na hodinu a pak, jo, tak ještě nejdu spát, no. Takže většinou prostě něco si musím zapnout. teďka by se mi celkem líbilo být innocent. Jsi innocent? No, jsem innocent, než ne. Poprvé za hodně dlouhou dobu, kdy jsem innocent, ty mě chceš zabít, že jo? Nezabíjej mě, ty vole Václave, kurva, říkám poslední hru a ty mě zabiješ. Tak co to je? Si dám ještě jednu, že jo? Ne, zhrotím na to. Chtěla jsem říct, že že je divný, že tuhle tu celou hru, nebo celý tohle videjko jsem ani jenom nebyla innocent, což je fakt divný, a zároveň jsem nebyla ani party planner, takže nasrat, končím video. Maky, někdo byl rychlý jak sviň. Ne, končím tady video, já doufám, že jste si to užili, Vašek má smůlu, zabil mě. Zavraždil mě. Já doufám, že se vám to líbilo a příště zavraždíme Vaška. Musíme udělat nějakou
jak to říct, nějakou skupinu proti Václavovi, jo, takže kdo se na to kouká, příště zabijeme jenom Václava, takže tak. My se vidíme u Šverika, takže se mějte krásně a čus. Čus, opovažte se.